Teď už to točí? Jo. Takhle to mám blikat? Jo. Jste na kameře! Hej. Hej na mě. Jo. Zatím nechám takhle. Ne, takhle ne, já nechci. Zatím, než co bude hrát. O trávě se směje a po pivu. Co? Kam se jde? Sem! K tomu sloupu! Čekuješ, Steve křižovatce. Jo, tady jsme minulý toho hráli. Za tu cestu se nesmí prej. Já čopte tamhle ten zákop dlouhej. Dobře, tak tam jdeme. Ty krávo. Co? Jsem dát snajpera s optikou, aby čuměl tam, vole. Tam neuvidíš, sem potřebujeme samopal, přestej ty, vole. Tak taky, že ale snajper, aby to tam viděl, že jo? Ej, já jsem s tebou, protože hlídám kameru. Ještě tam ještě dva, vole. Já jdu s tebou, hej, ty. Já hlídám tu kameru. Ještě běž tam, vole, s nima. Běž. Mám taky? Už ne, Ale tady to má být na tom červeném. Co? Takhle? Co na červený? Tady ta páska. No. A nestřelíš to, jo? Hej, dál od sebe, rozestupy, dál od sebe. My jsme úplně vzadu. U bungru. Jak to čeští to nestřílí? OK, radiový klid. Ej, tak to je bílý. Do palby. Hej, Mike je vepředu, prej. To točím už. Točím. Mě to akorát nestřílí. Hej, jak se pojďte rozmístit? Jo, hele. Za tu cestu se nemůže prej už, jo? Hej, já si vás jenom natočím, jo, hoši. Jo, pozor. Nízký záběr. Hej, Rudo, tady. Tady jsem já. Pozor, uhni. Já vydám tu kameru. Tak. Dobré, já to mám udělaný tak, aby to zaměřovalo na blízko. Dobré. No. Hej, rozmístěte se po celý té čáře. Hej, kdo jde se mnou tam dozadu do zákopu? Já jsem s Rudou. Já hlídám Ty a kameru. ty. Hej, my jdem s Rudou. Kde budem krejt? Hej, někdo tam do zákopu. Cože? Co? Jo! Tak natáčej, dělej. Počkej, už natáčím. Počkej. Hele, hej, můžeš zamávat na kameru? Ukázovat zvuk. Ano. Ano. Tak jdeme do ní. To bylo ale hustý na té kameře. To smrdí. Kde je, tady je, mám ho. OK, můžem. Hej, rozmístěte se, vy debilové, dál. Dál, jděte dál.
mám 162 a Hej, jdem se snajt právě. Hej, tak jdem se snajt tam. Já jsem tady s Rudou. Dívej si nás. Stojte mi v záběru. To je hustý nápad. Běžte. Jo, budeme tady. Jdi dál ode mě, ale okej. Okay. Hej, nestřílejte. Hej, nestřílejte, dokud prostě vám neřeknu. Koukejte se na pohyb, vole, nečím takhle. No tam. Hej, nandej si tu helmu. Neser mě, vole. Tak se kryj, vole, a nebuď jako cíl na tom. Tak se skrč, ne, do piče. Tě trefili. Ale to je vedoucí, kurva, mě blbne zbraň. Hej, bliká to pořád, Rudo. Jo. Jo, ale čumte tam, jo? Čumte tam. Hej, kontakt vpředu, ale nestřílet, nestřílet. Držte hubu už, ty vole. Hej ty, 10 metrů dopředěš, potom se když tak stáhneš. 10 metrů, vole, jenom. Hej, proč máš ruce nahoře, když hraješ? Hej, nestřílet dvě majky, vole. Nikdo nebude střílet dopředu. Jo, nestřílejte. Jsem náš sniper, nikdo nevystřelí. Kdo vytří, jak mu to našel do ksichtu? Poslouchaj, kromě toho, co tady má to akad. Ještě někam zemřu. Dál ode mě, vole. Dál ode mě běž. Za ten strom. Jo, rozpělte se. Jde sem k nám. Hej, nestřílejte, jdou sem k nám naši. Jdou sem naši. Jsme na cestě, ležíme tady v zákopech, vidíte nás? Ruku. Pozoruju to puškovodem, až. Opakuj. Teď nějak opakuje.
vidím pohyb, vidím pohyb. Daleko, daleko. Hej, už se blížej naši, nestřílet. Pičo, mužky skurvený. Mám, protože vole nemám čas na to. Hej, kdo má u nás šedou vestu? Hej, Mikey, hej, počkej. Mikey, vidím tě v optice. Vrať se, dělej, stáhněte se. Jdou naši, nestřílet! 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 Mokrý! Pojďte zpátky! Jak je daleko nepřítel, Mikey, od vás? Kryjte si levou stranu, hoši. Levou od nás. Hej, ty přede mnou. Jdi doleva. Ty jsou naši, ty jsou naši. Hej, tam je náš, tam je náš, tam je náš, tam je a tam. Ty jsou naši, nestříle. Hej! Hej, tamhle, ty, to má s těma kačkem, ty, běž za nima. Jo. Hej, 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 dopředu, za nima. Jím pomoct. Tamhle, hnedka před náma. Kontakt! Nevidím cíl! Kdo řekl ten kontakt do prdele? Ne, ne, já to slyšel od nich. Tam nalevo. Jdeme ti střívíte do svých, ty vole. Já nevystřelil, ani. Já jednou, když říkali kontakt. Nestřílejte, vy vzadu nestřílejte, dokud tady nebudou ty zepředu. Já jdu na levou. Pink. Drž piču.
uprostřed, jdi tam za ty stromy, kousek. Nikdo po něm nebude střílet, je vám to jasný, jo? A trošku doleva, jít doleva, jo? Mokrý! Vpravo se něco děje. Hej, před námi vedoucí, nestřílet. Dva s nima, dva za nima, dělejte ty, ty a ty, jděte za tím vedoucím, dělejte. Jo. Ty ne, ty dělej a ty dělej. Hej ty malej. Jdi za ním, dělej. Kde je za tím stromem na 12? Ej, Jardo. Bliká. Hej, všichni přesuň do té brázdy 20 metrů vpředu. Před do té brázdy všichni. Hej, zález. Pozor, zález, vole. Pojďte dva napravo. Pojďte jedno, dva napravo. Dva hlídají pravou stranu. Hej, 20 metrů před náma je bunkr. Nesmíme nikoho dostat do toho bunkru. Kde? Pozor. Hej, pohyb na 12. Daleko, 60. Nestřílet. Hej, všichni dolů, minimálně, maximálně si klekněte. Hej. Čekuji, já to budu střílet, já mám bez střel. Go! Jděte! Hej, dopředu! Běžte! Kryjte palbou! Krycí palba! Hej, běžte! G3 Česká auk! Běl! 5 lidí je vpředu, jo? Nepřítel, 5 lidí. Pohyb na 12, daleko, nestřílet. Koho máme vpravo? OK, dobrý. Hej, stahujeme se! Ustoupit! Hej, vy tam zůstaňte, samopaly buďte vepředu! Samopaly jde předu, snipy jde zadu.
Dopředu samopaly. Teď máte kuličkama, debilové! Hej, pohyb předu! Já je vidím v optice. Hej, vpravo! Hej, oni nevidí, že za cestu se nesmí. Hej, čím na tu houbu, piča. Kolik tam chceš kuliček? Co? Dotkne pravou stranu do prdele. Krev ti cáká. Kontakt pravo! Ten náš, jdeme střílet! Ten je náš! Hej, to jsou naši vykokoti! Hej, přesun vzadu! Na 11 asi 20 lidí! Jsou to všichni, vole, všichni! Všichni jsou vlevo! Ty vole, kolik jsem líká? Za tebou. To jsou naši tam? Ne, nejsou. Pak 3 kontakty, vole. To bych je víc. Všichni jsou tam. Bacha tam na tu stranu, vole. Pravo je úplný minimum. Běžte tam někdo k němu do toho, běžte tam někdo k němu, kdokoliv, nebojte se. Oni vás netrefí. Hej! Hej, ty s tím mákáčkem! Vás netrefí, nebojte se. Hej, ty s tím mákáčkem! Jdi k němu. Pohyby tamhle nalevo. Na 10. hodině. Jakýho snajpera tam pošle? Já se taky musím potom A mají tam ještě nějakou zbraň na výměnu. Jo, po Petrovi, já jsem mu to nastavil do držky. Ty máš jaký, to máš tak? Tohle? Mají tam U nás to ještě nikdo nedostal, jo? Mají tam ještě nějaký zbraň na výměnu. Dosypě to. To nemá cenu, oni jsou větší sraby než my. Kamera neběží. Běží. Když budete mít 100% úspěšný zásah. Dobrý. To jsou naši, to jsou naši. My to AKčko. To tam máš snajpera, je to Jo, měl by tam. Hej, pozor, jo? Jsou tam furt. Je to hezké natahování? Teď už jo. Hej, nestřílejte! Jsou naši. Ne, hej, ty vlevo! Po těch vlevo nestřílet, až budou blíž. Kdo má 100% funkční zbraně? Já.
To jsou krávy. Máte? Čum, kolik jich tam je, ne? Hej, Plno. kryjte levou stranu, všichni kryjte levou stranu. Všichni kryjte levo. Hej, vy dva, vepředu, vlevo, čumte tam, vole, tam bych asi 30. Ty půjdete pak se mnou, obejdeme takhle zprava dozad. A dáme, podej mi tu. Hej, já tady moc na jednom. Jsme tu jak na sendviči, pičo. Go, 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 go! Hej, pojďte mi někde, vole, nějakou sepik. Švi to, pičo. To potřebuješ. Nech to, pozor. Jenom to drž. Je to nabitý? Dobrý, dík. Rozestupí. Hej, běž. Máš? Hej, tamhle na cestě na 9. Tady! Koukej na 10. na 11. hodinu mezi ty dva stromy, jak je ten velký, tak mezi ně čum a uvidíš je, vole. Hej, tamhle už jsou. No, to říkám, vole. Jdeme do ní. Cílíš na prázdno! Hej, pozor, to bude obcházet naši. Hej, já mezi ty stromy nemůžu střet. Přebíhá! Na 9! No vidíš ho, tamhle mezi stromama je, pojď sem. Hej, dolů! Hlavu dolů, kokote! Dej hlavu dolů, debilové! Hej, vypadněte, já nemám po čem střílet! Já vás trefím, vy debilové! Pryč! Pojď sem, Rudo, tamhle. Pojď to mezi stromama. Tam já se netrefím mezi stromy. Pojď sem, jak jsem já, tam ho uvidíš. Je mezi stromama. Za stromama, hejbe se tam, napalmuj tam. Hej, tamhle! 10. hodina, člověk! Hej, jeden člověk běžte zlikvidovat na té cestě. To by chtělo 5 lidí, aby se rozeběhli a stříleli. Přebíhaj! Rozestupuj! Pojď před náma! Hej, Jardo, kde jsou? Hej, já mám sirky. Ne, nemám vlastně. Hej, pozor.
si! Kde je? Hej, pozor, nechte mi ten zákop, piče! A vypadněte odsaď. Buďte dostali. Hej. Dostali tě? No. Nebyli, nestřílej. Já jsem jí dostal, dostali se, hele. Do plničky. Někdy střílet a nikdy nedopustí. Tak co, natáčíš to? Jo. To před náma, takových 20 metrů, ne? Nedáváme je. To přiblížený. Stáhněte si! Do bungru! Sniper do bungru! Potřebujeme snajpera hned! Hej, uně! Je to nestřílíš se vině, vole. Do lesíka teď! Jdi zavrat do lesíka! Přibližujou se napravo! Pičo, ne, odráží se to. Nemají dostřel! Granát! Hej, plník! Už si házal granát? A teďka máš budou blíž, takhle jenom zastrašíme a to nemá cenu. Hlavně na to dají házet, tak žádný, a všichni půjdete k zemi, nemám to na. Bacha má to rozhodně minimálně 10 metrů, jo? Hoši, všichni půjdete k zemi. Hej, dozadu, až se tam křičí granát, všichni dolů. Hej, už jsou u krmelce. Nestřílejte, vole, střílí to, padá to 20 metrů od nás, to je v pohodě. To bylo blíž tohle. Já mám tu pisu úplně vařící. Vlevo jsou 3! Hej, vlevo je jedno AKčko a M4 ještě něco, a to nevím co. Dolů! Hej, dolů! Všichni dolů! Všichni si lehněte, vole, a střílejte z lehu. Budete minimální cíl. Co vpravo? Co vpravo? Co přímo vpravo, kurva? Všichni střílet! Co dostal? Tak kde? Cože? Já jo, ale po mně šli 2.
to! Tady! Pozor, krytí barva! Pozor! Tadyhle mezi těma stromama běž. Jakoby, jak seš ty, tak... Jsou tam 3 stromy za sebou. Kde? Kde jsou píši? Ustoupíme! Krytí barva! Pojďte, krytí barva! Hej, zalezněte všichni! Hej, nemáš nějaký rozpor, Majky? Jakou? Taky jsem si to zapsal do ramena a jak jsem si potřeboval hnout číslo, tak jsem si toho poslal zarazil. To moc blízko. Hej, 3 lidi, ať jdou zprava. Mokrý! Dělej, Kryčík! Lidi si tady do piče! Konec! Konec! Kurvy na cíle! Debilové! Který je do cíle, když byl konec? Konec! Retardinec! Ty píče posraný! Tu mašinu! Drž hubu, Roberte! Jak to je do piče? Já vůbec nevím, ty vole. Doděk! Zasteď! Kdo hodil ten granát? Ale ty jsi to měl dovolený od vedoucího, oni ne. Ty vole, ať to stanu. Pojď, střílíte! Střílej! Hra! Roberte, hra! Zastavte palbu! Co?
Debilní čtyřky, vážně! Držte obě všichni! Máme přesily, vy korvy! Drž piču! Hej, čekuj, já to budu kryt ze zadu, kdyby oni začnou střílet. Čekuj, buď tady, vole, buď tady. Já to nevidím. Tady, dozadu. No ale taky to nevidím. Čekuj, jestli se začne střílet. Přestaň střílet! Co? Cože? Neprej ty. Byl někdo v té kopě, vole. Koupil jsem tam celou dávku, viděl jsem, že tam líká a někdo se nepřiznává. Já mám dám jaký střílem, vole, nepřiznávají rány, vole. Držte hubu a jdem zpátky. Ty vole. Střílem do zad, vole, a stejně se nic nestane, co? Zpátky, jenom ty vole. 4. Jo, jenom 4. Nemůžem si sundat masky. Ne, když jsme celý pokropili. Když jsme všechny... Já chodí jako prase, já to tam přijím dozad a nikdo se nepřizná. Já tam cestou Já mám natočený, jak jsem jednoho trefila nepřiznal. No přesně. Máme video důkazy, vy smrdi nepřiznáváte, prej. Ty vole. Já jsem to schválil, jak jsem si to přiblížil. Tady jsem vykropil Marka, tamhle jsem vykropil nějakého ciguše a potom jsem vykropil 4 tam v tomhle. No hele, já teďko jak šli. A já mám přesně natočit, co se stalo, že jako. Chytni si kameru.